proč zase natáčím v autě. Protože téma je time management, nějaký řízení času, šetření. A jak dobře víte, tak já toho času zase nemám tolik. Takže ho šetřím tím, že točím za jízdy. K tomuhle tématu se to snad bude hodit. Zdár, tady Starojda, vítám u dalšího videa z auta. Už hodně svítí sluníčko a jezdím mezi stromama, takže budou stíny, světla, tak pokusím to tam nějak poladit, ale vidíme, jak to dopadne. No. Divák Michal mě poprosil, abych pohovořil na téma prokrastinace a time managementu, jo? Že jako já formulujem o tom, jak mám málo času a jak to všechno stíhám jako řešit. Takže o tomhle to je. Jsou to teda, na úvod řeknu dvě věci, jsou to dvě rozdílný témata, prokrastinace a time management. Ono to spolu jako tematicky souvisí, je to o nějakým dělání nějakých činností, ale jakoby má to takový jiný vektor té energie, jakoby jiný prostě pohled. No a druhá věc je, já na to chci pozornit rovnou, že ten můj pohled je dost specifický, založený na nějakým mým životní filozofii a tak. Takže jakoby ty rady a tak nebudou jak z učebnice prostě time managementu, ale pokusím se, aby to bylo praktický i pro někoho dalšího, nejenom pro mě. Tak jo, co je ta prokrastinace? Já ten pojem nemám vůbec rád, jo, protože já mám pocit, že ten pojem vzniknul, aby se pojmenovalo něco, nějaká činnost, nečinnost lidí, něco, co dělají třeba jiný lidi, a tím jako pojmenováním se ten problém trochu smázne, jo? To je to klasický takový rčení, nebo se tak říká, že když něco pojmenujeme, tak to jakoby z půlky už je vyřešený, jo? Když třeba problém nějaký pojmenujeme, tak už tím jakoby naznačíme řešení, jo? Nebo dřív se vždycky nějaký problémy a tajemství říkali do těch vrb a tím pádem ty problémy jako mizely. Takže když já nějakou svoji lenost nazvu prokrastinací, ještě takhle vědecky, tak prostě se toho částečně zbavuju. Jo, a jakoby to nějak přijímám a nevede to jako k řešení to takhle nazývat, no. Ale je to prostě vědecký pojem, no. Jakoby je to prostě nějak zkoumaný a samozřejmě tím trpí spousta lidí. A co to teda je? Je to já teda definici jsem si negooglil, jo, ale je to prostě nějaký odkládání činností a úkolů, který bych třeba měl dělat. Taková jakoby lenost, ale spíš to je právě ne lenost, protože člověk se nenudí, není línej, ale prostě odkládá úkoly i důležitý třeba, no. Druhý důvod, proč tu prokrastinaci mám rád, a to takový, tohle, že je problém v odkládání nějakých úkolů, je právě ten můj životní přístup, který vychází z taoistického učení východního, kde je jeden z klíčových principů takzvaný nekonání, Wu Wei. A to je takový učení, že vlastně člověk by neměl nic dělat, jakoby konat aktivně nějakou vůlí, ale že ty věci se dějou jako sami. Ale oni se nedějou úplně sami, dějou se, je to tak, že člověk má být v přítomnosti pozorný a vlastně čekat na ty přesné situace a v tu chvíli on vycítí v té mikrosekundě, že teď je ta správná chvíle něco udělat a v tu chvíli to udělá jakoby spontánně. Jo, je to absolutně bez nějakého řízení vůlí, ale prostě je to takový stav permanentní nějaký meditace, kdy prostě se na nic nesoustředím a ty věci přicházejí ke mně sami a je jakoby řídím. Jo, a samozřejmě ten ideální stav, to je stav nějakého prostě osvíceného tibetského mnicha asi, nebo co. A v reálném životě tady u nás v České republice, v severních Čechách, jako tohodle docilovat, to asi nejde, protože se kříží jakoby ten ideál duchovní s tou realitou. Ale já to takhle dělám a nějak to funguje, nebo funguje, prostě je to ten můj způsob. Jo, takže, a to vede k té prokrastinaci, protože v tu chvíli ta prokrastinace je nesmysl. Jo, protože ty věci se dějou a já dělám věci v tu správnou chvíli, co se mají dělat. A pokud teda jakoby nedělám nějakou věc a vyhýbám se jí, tak to je to,
ten, to nekonání má hodně spojený s intuicí, jakoby, že jakoby vycítím, kdy jsou ty věci, mají tu správnou chvíli k tomu, aby se udělali. Jo? Kdy je ten jako svět a vesmír nastavený tak ideálně, že stačí udělat jenom malý pohyb a ty věci se dají do pohybu. Jo? Je to tak nějaký aikido duševní nebo něco takového, jo? Nebo tai chi. Jo? Jenom takový jemný pohyby, který přesně ve správnou chvíli se dotknou toho správného místa a udělá to velký účinek. Jo? Takže když já odkládám nějaké věci, i třeba já ve svém osobním životě, tak já už vím, že to odkládám kvůli tomu, že teď není ta správná chvíle. Jo, a obecně to nevadí. A neoznačím to za problém prokrastinaci nemoc nějakou, ale je to prostě tak, jak to má být. Jo, takže pokud si adoptujete ten přístup, tak máte prokrastinaci vyřešenou. Jo, ale to není to, co chci hlavně říct v tomhletom videu. Vemu to trošku nějak konkrétně teda i pro další lidi, než jsem jenom já. Tu prokrastinaci bych rozdělil na dvě důležité části. Prokrastinaci osobní v osobním životě a prokrastinaci pracovní v pracovním životě. A v té pracovní části, jo, tyhle věci obě popíšu, a v té pracovní je to už trošku o tom time managementu, protože to vyplývá z té pracovní činnosti. No ale co se týče toho, nejdřív řekneme něco k tomu té osobní prokrastinaci. Já ji řeším tím svým způsobem, to jsem vám už naznačil, teda neřeším, že neexistuje, ale jo, pokud máte fakt pocit, že odkládáte něco a jste takovýhle jakoby prostě líný a tak, a je to takový jakoby, že nechcete někam zavolat, ani s někým se něco domluvit a zubařovi zavolat a tohle zařídit a tohle koupit už konečně a manželka nebo přítelkyně vám říká, něco vy uděláte, vám se do toho nechce, odkládáte to, tak to samozřejmě lze řešit. Já tady nebudu dát přesný návod, protože přesně na tohle natočil dobrý video Standa Show, takže v popisku máte odkaz, kde prezentuje takovou jakoby techniku, kterou si sám vypracoval a vyprecizoval, jak obelstít takhle svůj mozek a přinutit se vyklouznout ven z té prokrastinace. Takže určitě se na to video koukněte, nebo si ho poslechněte a zkuste se tím inspirovat. Jeho základ je o tom, si každý den ty úkoly, co jako odkládáme, napsat si je rukou na papír, to je důležitý, a o tom já budu mluvit taky ještě potom. A takhle nějak řešit, seřadit si je třeba, jak čekáte, že je budete dělat, dát si tam nějaký úkol jednoduchý, abych ho mohl lehko splnit a tím si udělat takovou jako odměnu v mozku. Jsou to takový fígle, jak čistit svůj mozek. Jo. Takže dole v popisku je to video, otevřte si ho mezi tím do nového okna, ať se vám třeba načte, ale dokoukejte tohle moje samozřejmě, protože se dozvíte ještě další mnohem zajímavější věci. Tak, prokrastinace pracovní. To je docela problematická věc, zvlášť já nevím, pro nějaký manažery, jako jsem já třeba, nebo obecně pro lidi, kteří mají nějakou zodpovědnost. Tahle ta pracovní prokrastinace podle mě vychází ze tří příčin. Je to právě z charakteru práce, typicky se stává lidem, kteří jakoby jsou sami zodpovědní za svou práci, že jim nikdo nezadává práci, jo, nemají přesně nalinkovaný, co mají dělat na ten den, na 8 hodin, ale že si sami organizují tu práci, takže taková nějaká samostatnost. Pak je to spojený se zodpovědností, jo, že to je spojený s tou, jakoby ta zodpovědnost, nějaká v sebe motivace by nás měla popohánět. To znamená, to nějaká zase ta manažerská pozice nebo pozice, která má nějakou jakoby zodpovědnost, nějaký tlak vnější, jo, který nás nějakým způsobem stresuje. Takže možná je, dá se tam dělat pojítko s tím stresem. No a třetí věc, kterou jsem si napsal jako první, ale ona je dobrá takhle říct nakonec, tak je zahlcenost úkolama. A jejich jakoby chaos těch úkolů a jejich prostě struktura, že to nejsou lineární úkoly, že jich je spoustu a v různých fázi rozpracovanosti. Nejhorší je mít třeba víc projektů najednou rozdělených v různých fázích a tak. Takže tahle ta zahlcenost. A právě ta zahlcenost a tohleto zahrobaní úkolů řeší time management, takže se už dostávám k něčemu takovému. Takže time management. Zase, já sice jsem management i studoval, jako vedlejší obor, ale já k téhle vědě mám jako takový skeptický pohled, protože podle mě jakoby manažerem je člověk jakoby nějak přirozeně. A různý ty jako techniky manažerský a tak to jsou, jakoby, jsou docela dobrý. Ale když by je člověk chtěl tak jako školmecky používat a jít přesně podle nich, tak mu typicky nebudou fungovat. A selžou vás spíš, že to ještě jako demotivuje. Jo, já jsem vždycky těmhle tím věcem přistupoval, že jsem je buď vůbec neřešil, dělal jsem si věci po svém, tak jak jsem se to naučil časem, měl jsem příležitost to takhle udělat, když jsem pracoval i za studia,
takže se to naučit. A nebo si prostě z toho klidně vyzobávat, jo, a dělat si svoji vlastní sadu těch nástrojů, jak to používat. Takže zrovna time management je něco, co mě docela inspirovalo, když jsme na to měli v práci zrovna na takový školení s takovou chytrou paní. Takže ta říkala různé poučky a tak, a některé věci se mi líbily, některé jsem začal víc čím jím používat, některé se mi potvrdily, co už jsem znal, a to tady krátce jakoby řeknu ty hlavní principy toho, nebo hlavní principy, já nevím, jestli jsou vůbec hlavní, jo. Ale ten time management je určitě jakoby se dá do hloubky studovat. Každá ta sekce managementu je podle mě se dá furt hlouběji analyzovat a popisovat, ale to už je takový jakoby práce pro práci, no. Tak, to, co funguje mně a je to spojený s tím time managementem, tak první zásadní věc je extenzivní dokumentace, to řeknu. Jo. A s tím principem toho time managementu, tím výchozím je, že ty úkoly, jak se nám kupuje, máme jich spoustu, tak to nejzásadnější je, že musíme dostat z hlavy ven. A to se dělá tak, že se dokumentují. Jo, to znamená, je potřeba si udělat nějaký jakoby chytrý systém, jak si takhle dokumentovat ty úkoly. Jo, když jste v práci, tak ideální stav je, když na to máte nějaký dobrý informační systém, nějaký dokumentační, nějaký úkolovník, kde se to dá jakoby evidovat. Ale typicky se stane, že tenhle systém, který už je nějaký externí, tak nevyhovuje přímo jakoby vašem nastavení. A čím dál se v tom prostředí třeba manažerským pohybujete, tak zjistíte tu svoji náturu čím dál tím víc a každý ten nástroj v něčem jakoby selhává. Takže co mě hodně pomohlo a jak jsem k tomu přistupoval já, že jsem si ty seznamy dělal prostě sám. Jo, proto prohlašuju, že prostě Excel program od Microsoftu nebo jakýkoliv tabulkový editor, že je prostě nejdůležitější nástroj pro manažera. Teď už bych to trochu revidoval, ale to je kvůli tomu, že třeba jsou i nějaký jiný systémy, nebo nějaký, když máte nějaký chytrý ten informační, tak ten se pak hodí víc, když je integrovaný do dalších jako činností práce. Ale Excel prostě, tabulkový editor, kde si můžu to řadit, filtrovat, barvičky si dělat, jo, dát si nad tím nějaký pravidla, a nějak si s tím jako pohrát a vytvořit si svůj vlastní nějaký seznam. A jakmile ty úkoly se dostanou ven, tak se vám vlastně vyčistí hlava. Je to strašně osvobozující od stresu, protože time management, smysl time managementu je i zbavit se tohoto stresu. Když člověk si ty úkoly nosí v hlavě, tak je prostě vystresovaný i doma, potom tu práci si nosí domů a to je na prd. Takže si ty úkoly takhle vyskládáte ven. Tady ale musím upozornit na možný zásadní problém. To je něco jak s tím pojmem prokrastinace. Když si vy ty úkoly takhle vyházíte ven, tak už jakoby je z půlky řešíte. Jo, nebo řešíte, takže to zase mě stává, když jsem takovejhle jakoby prokrastinující. Ale já už jsem se to zase naučil, že to je můj styl práce, takže já to takhle využívám. Prostě někdy mám náladu, jako že nemám chuť se pouštět do nějakého úkolu, tak dělám, zabývám se tou dokumentací. A že třeba mám nějaký seznam úkolů, tak já si ho procházím a třeba nějaký úkol jako rozpracuju. A tím, když už ho rozpracuju, tak mám pocit, hele, už jsem na něm něco udělal, takže super a mám z toho dobrý pocit. Ale to je falešný dobrý pocit, protože na tom konkrétním úkolu se nic nestalo, jenom se něco změnilo v tom mém Excelu. Ale ten reálný úkol se samozřejmě neudělal, jo, neposlal jsem e-mail, nezatelefonoval jsem, napsal jsem dokument nějaký, jo, nezadal jsem nějaký úkoly vývojářům a tak. Ty vole, to dobře předjíždíš, frajere. Takže pozor na tu dokumentaci, jo, je potřeba s tím pracovat, ale zase na druhou stranu jsou lidi, kteří jakoby tenhle čas s tou dokumentací, že ho považují za ztracený, že to je zbytečný, jo, ale s tím já to prostě odmítám. Klidně strávit hodinu denně tím, že si organizujete ty úkoly, i když jich je ještě hodně. Protože to je prostě prospěšný, protože vám to uvolňuje ten stůl a ten ztracený čas zase naberete tu efektivitou dál. A to věnování se úkolům je zase další princip time managementu. Jo, protože ten time management je založený na tom, že si uděláte i nějaký, to jsem se ani nepoznamenal, dobrý, nějaký jakoby denní plán a týdenní plán a měsíční plán, jo, že plánujete hodně. A i ten denní plán právě si uděláte, kde jakoby si řeknete, tohle budu dělat ráno od 8 do 9, v tom případě od 9 do 10, tohle prostě dopoledne, po obědě a tak. A jedna z těch plánovaných činností může být právě ta organizace úkolů na ten den. Teda to bývá poslední úkol toho dne, že si plánujete na den další dopředu, takže to je další poučka zase time managementovská. Ten další den si plánovat vlastně den předtím.
to říká i Standa v tom svém videu, plánovat si ty úkoly takhle den dopředu. Takže to je ta extenzivní dokumentace, abych se k tomu vrátil. Tak, ještě u té dokumentaci teda je důležitý nejenom jakoby kam se to dává, jestli do Excelu nebo někam, ale taky jakým způsobem, jo. Tohle jsem já taky se naučila s časem, nebo jsem do toho prohlídnu, protože vlastně jenom napsat nějaký úkol nemusí stačit, jo. Jako základní způsob je jako dát si, že to je úkol, nějaký IDčko třeba mu dát, co to je za úkol, kdo má jako tu odpovědnost, což typicky, když si dělám úkoly pro sebe, tak to mám všechno já, ale takhle můžete evidovat úkoly i třeba na celém projektu, a termín nějaký. Jo, ale pak se třeba hodí popisky typu jakože jenom oblast nějaká toho úkolu, jo, kdybych to měl v osobním životě, tak třeba jakoby rodina a práce a finance, a takhle si můžu dělat oblasti. Na dvojitý čáře to předjíždí frér do kopce. Takže si je takhle strukturovat, nebo si tam dávat nějaké štítky, nebo je to od do, jo, můžu si tam odhadnout, dát si prioritu, nějakou časovou náročnost. Chci tím říct, že je důležitý jakoby mít správný jakoby cíl, správný účel toho seznamu, jakoby, aby ten seznam fungoval pro vás co nejlíp. Jo, proto je dobrý ten Excel, protože je takový flexibilní a fungují tam i ty filtry a řazení a můžu si to lehce přeházet a barvičkovat a tak. Jo, protože si s tím můžu takhle pohrát, aby to odpovídalo těm mým záměrům. A tohle právě už skalí třeba nějakých informačních systémů nedokonalej, který prostě tam mají třeba nějaký úkolovník, ale chybí tam nějaký zásadní políčko, jo, nebo tam blbě funguje prioritizace úkolů. My jsme takovýhle systém taky donedávna používali. A tam fungovaly jako priority podle datumu, do kdy se má to řešit. Jo. A to je jednoduchý úkolníček, ale když já tam mám, nám jsme si tam evidovali i jakoby požadavky do softwaru. A ty nemají typicky žádný úkol, kdy je řešit, jo, protože to je nějaký backlog, z kterého se pak já vybírám. Takže já jsem tam měl tunu červených úkolů, protože jsem tam musel furt hýbat s datumama, aby mi nečervenal. Prostě ten účel a jakoby ve spojití s tím nástrojem je právě důležité, aby to pěkně ladilo tomu, jak to vy chcete používat po tom svém pracovním životě, v tom svém Excelu. Tak, teď za zpátky k tomu time managementu trochu. Řekli jsme si, že se dělá to plánování, že se děláte denní, týdenní a měsíční plány, takže to určitě si to takhle plánovat a koncipovat a věnovat ten čas tomuto plánování. A co se týče přímo té organizace těch úkolů, jo, vy dostáváte nějaký úkoly a ty si chcete naplánovat, kdy je budete dělat, tak je dobrý si je rozdělit do takzvaný, nevím, jestli tak jmenuje, ABCD matice, takhle nějak vypadá. A jak je vidět, jsou to jakoby čtyři segmenty. První řádek jsou důležitý úkoly, dole jsou nedůležitý, první sloupec jsou urgentní a neurgentní. A jsou to ty čtyři segmenty A, B, C, D. A vždycky, když vám přijde nějaký úkol, tak si ho zařadíte do těchto těch čtyř kategorií. A každá kategorie má nějakou strategii, jak se s těma úkolama v té kategorii pracuje. Smyslem tohohle celého je, co nejvíc úkolů dostat do té kategorie B, což jsou důležitý úkoly, ale ne urgentní. Protože tyhle jediný úkoly se dají plánovat a nějak si můžete říct, dobře, je důležitý ten úkol a necpěchám na něj. Tak si ho vyřeším třeba odpoledne, až budu mít klid, jo, že si díky těm úkolům v té skupině B, těm jakoby plánovaným, si můžete organizovat ten čas, jo, protože třeba ty úkoly v té skupině A jsou urgentní a důležitý, takže musíte řešit prakticky i hned a nabourávají vám ten plán. Jo, a ideální stav je, když prostě 80% úkolů 80% úkolů je v tom segmentu B. To znamená, přijde vám úkol a vy ho zařídíte do toho segmentu. Když to je úkol, který je důležitý a urgentní, tak je to v tom Ačku a ho to musíte řešit. Jo. Tam je dobrý třeba vyřešit jeho nějakou tu urgentní část a tím se zmizí ta urgentnost a pak se dá zařadit do té skupiny B. Jo, ale typicky jsou to nějaký prostě hořáky, který prostě se řešit musí hned. V té skupině B jsou teda důležitý, ale plánovaný úkoly. Typicky nějaký právě třeba maily nebo nějaká práce na dlouhodobém projektu a tak. Takže ty si tam taky je dobrý napsat, mít jich tam co nejvíc a ty si pěkně rozplánovat. A vždycky, když si děláte ten denní a měsíční plán, tak vlastně pracujete nad tímhle segmentem B, těchto úkolů. Jo, a v té denní kapacitě by to mělo tyhle plánované úkoly v ideálním stavu mít prostě 80%.
času strávit a 20% byste měli mít rezervu na ty urgentní úkoly. Jo? Máme 100% a co úkoly C a D, že jo? Ve sloupečku C a D, to jsou ty nedůležitý úkoly a ten tajemství toho managementu je time managementu, řešit jen ty důležitý úkoly. Takže tyhle nedůležitý úkoly jsou buď urgentní nebo neurgentní. Jo, nedůležitý ve smyslu třeba pro vás. Jo, jakoby nebo... Protože tam je ta strategie těch úkolů typu C, je jakoby přehodit na někoho jiného, jo, zbavit se jich. Jako nezmizet, nevygumovat tu jejich důležitost, ale prostě je přehodit někam jinam. Třeba tomu, kdo vám zadával ten úkol, tak mu pomoct, aby to zadal někomu jinému. Jo, že to není vaše prostě starost. Jo, nějakým způsobem je přesně rád zbavit se jich, nějak citlivě, ale asertivně, a prostě je vyexperovat pryč. No a úkoly ve čtvrtý skupině, což jsou nedůležitý a neurgentní, v tom příkladu, co jsem někde našel, tak to jsou úkoly typu, já nevím, hraní her, nebo četování, sociální sítě, čtení si novin a tak. Což je asi zase na to pracovní prostředí zaměřený. Tak prostě strategie nad tou skupinou D je tyhle úkoly vůbec nedělat. Úplně se na ně vykašlat. Jo, a pokud se chcete vybabrat z nějakého zahlcenosti úkolama, tak prostě tu skupinu D prostě zrušit. Nedělat, jo. To zase já úplně nepodporuju, protože záleží na člověku, jo. Podle mě takováhle nějaké odreagování nějakým tímhletou věcí se hodí, jo. Ale v tom pracovním procesu je dobrý se spíš odreagovat tak, že místo toho, abyste někomu napsali přes Skype nebo tak, tak se zvednete a jdete za ním, jo. Že se odreagujete nějakou fyzickou aktivitou, jo. Nebo kuřáci mají výhodu, že můžou zajít na cigo, když to mají v práci dovolený, nebo si jít udělat kafe a tak, jo. Takhle se nějak odreagovat, když fakt toho času je málo a úkolů hodně. Ještě tady mám dvě poučky, snad to stihnu. Asi jo, bude to dlouhý dneska, no. Další věc, co se mě vybavilo, co nám taky říkala, a to od té doby já to používám hodně, je to paretovské pravidlo 80/20. Jo, jak vyřešit co nejrychleji, co nejvíc úkolů a velmi dobře, je řídit se tímhletím paretovským pravidlem 80/20. To znamená, to je taková poučka, že vlastně, když máš něco udělat, tak za 20% času stihneš udělat 80% těch úkolů, dá se říct, nebo toho jednoho úkolu, že ho uděláš 80% za 20. Jo, to je takový ten rostoucí užitek. A zbývajících 20% toho úkolu děláš 80% toho času. Jo, takže když prostě si v hlavě takhle uděláte, nebo přesvědčíte ty klienty nebo interní jakoby klienty o tom, že nemusí mít 100% kvalitu, tak vy můžete dělat úkoly na 80% za 20% času. Jo, takže když se nestíhá, já nevím, třeba nějaký vývoj, jo, nebo chcete udělat nějakou analýzu, nebo něco takového, tak udělat těch 80% za 20% času a jakmile už začne ta efektivnost drhnout, tak to prostě nechat bejt a buď to prohlásit za hotový, anebo to prostě nějak řešit jiným způsobem. Jo, ale typicky tohle ten výsledek uspokojí prostě toho klienta. Jo. Kdybych si to spojil na nějakou jako písemku třeba ve škole nebo tak, tak vlastně tímhletím způsobem napíšete písemku na 80%, jo, za 20% času, ale to 80% je dobrý výsledek. Jo, typicky dvojka nějaký, což je super. Tvé známkování a školství, no to je, no, to natočím někde jindy. Takže paretovské pravidlo a poslední věc, abych to stihnul všechno, 2 minuty pravidlo. Když vám přijde nějaký úkol, typicky vám přijde nový úkol a vy ho chcete zařadit do té skupiny A, B, C, D, tak než ho začnete zařazovat, tak děláte ještě jinou validaci. A to, že si řeknete, jak dlouho vám ten úkol bude trvat ho udělat. A když ten úkol soudíte, že ho za 2 minuty stihnete, tak ho udělejte rovnou. Typicky je to úkol, že za váma přijde kolega, nějaký něco po vás chce, a vy si řeknete v tu chvíli, jestli ta jeho věc bude trvat do těch 2 minut, anebo ne. Jo. Pokud je to nějaký ukecaný kolega, víte, že to si mě vždycky nadíl, tak rovnou mu říct, hele, teď nemám čas, ve 3 mám volno, naplánujem si to, nebo zítra nějakou schůzku a proberem to. Ale pokud víte, že to bude něco rychlého, tak to vyřešte rovnou v tu chvíli, jo? Nebo nějaký typ e-mail, když přijde, tak ho vyřešit rychle. Jo? I když třeba čas na e-maily by měl být v rámci toho plánování těch úkolů typu B, jo? Že budete maily číst jenom třeba ráno, odpoledne nebo jednou denně, což taky time management jakoby řeší i to, že si máte tyhle ty činnosti nějakým způsobem plánovat, aby vás furt neobtěžovali, jo? Že typicky je člověk zahlcený úkolama, protože je roztěkaný a furt řeší, že ho někdo otravuje, telefon a Skype, maily a tohleto.
Jo, ale pokud fakt nějaká ta věc k vám přijde a je za 2 minuty vyřešitelná, nebo já nevím, zadat nějaký úkol někomu třeba do vývoje a víte, že to nacvakáte rychle, tak to udělat rovnou. Tím, že to uděláte rovnou, tak za prvý se toho hnedka zbavíte, ale ušetříte si i čas s tím jakoby plánováním, s tím, že si řeknete, kam to umístím, nemusíte to psát někde do Excelu a takhle nějak to dokumentovat, ale rovnou se ta věc vyřeší. To dělám tady, jak to nejsem v autě, co? No samozřejmě v průběhu mě došla kapacita mobilu, protože jsem se rozkecal, takže to dotáčím teďka v práci. Ale chtěl jsem dokončit tu souvislou myšlenku. Každopádně ty 2 minuty to byla poslední věc. Je to sada nějakých takových věcí, jo, z toho time managementu. Zase říkám, nejlepší je si najít nějaký, vybrat si z toho nějaký ty nástroje a udělat to podle sebe, jo. Vyžadujete nějakou část v praxi, vyžaduje to, že občas jste zahlcený, vystresovaný, že třeba vyhoříte někdy, jo, trochu se mi to taky stalo v minulý práci, že už jsem fakt se ráno probudil, hned jsem byl nasraný, že jsem věděl, co mě čeká prostě za úkoly a nedokázal jsem si to asi dobře zorganizovat, jo. Teď už jsem i díky prostě vůvy a tak nekonání, už jsem trochu nad věcí. Jo, takže si v tom najděte tu vlastní cestu. Tak, to je pro tohle video všechno s netradičním závěrem. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud vás napadá nějaký téma, který byste chtěli, abych probral, tak určitě dejte vědět na Facebooku nebo v komentáři. Rád to tak udělám, nebo můžu tohle ještě nějak rozvíst. Na to téma toho taoismu a tak určitě ještě taky něco natočím v rámci série Filozofie a duchovno. To jsou taky zajímavé věci. Pokud znáte někoho, kdo se trápí se svýma věcma, že je takhle prokrastinuje nebo je línej, tak mu to můžete nazdílet. Určitě znova doporučuji to standou video, to je takový vtipný a jakoby určitě v něčem poučný, takže na to se mrkněte taky. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Mám teďka připravenou takovou dobrou specialitku, takovou jakože konspirační nebo něco, zkusím to střihnout zítra, ale uvidím, jak se na to připravím, protože to jsou nějaký anglický texty, a takže si to musím pročíst pořádně a nastudovat, abych tomu řekl něco, co má hlavu a patu. Tak jo, to už je opravdu všechno, mějte se a uvidíme se u toho dalšího videa. Zdar!